Co se týče georeferencování je proces, kdy vypočtete transformační koeficienty, v našem případě mezi polohou v lokálním souřadnicovém systému a jejich odpovídající polohou v nějakém rovinném souřadnicovém systému vztaženému k Zemi. Georeferencování obecně můžeme uplatit například, když máme naskenovaný nějaký mapový podklad, který je v souřadnicovém systému toho skenru nebo ve svém vlastním systému od toho rastru jako takového začínající 0,0 a počet pixelů na jednu stranu a na druhou stranu. A chcete zkombinovat ta data toho rastru v lokálním souřadnicovém systému s daty v GISu. A to je přesně to, co my budeme dělat. My máme tady k dispozici data pro georeferencování, pro to dnešní cvičení. Jedna je vektorová vrstva s kraji, s polygonovou vrstvou krajů a druhá dostupná sada je TIFF, nebo je rastrový dataset. Podívejme se na vlastnosti těch daných vrstev, respektive na souřadnicové systémy. U té polygonové vrstvy je nastaven systém JTSK křovák ISNOR 5514. A když se podívám na ten raster jako takový, tak tadyhle v části Spatial Reference je undefined. To znamená, že ten raster nemá sám o sobě definovanou žádnou informaci o tom, v jakém souřadnicovém systému je. Já když si přidám data do mého mapového projektu, tak si najdu tu správnou tadyhle složku a přidám si ty kraje polygony. Tím pádem dostávám informaci o tom, že všechny vrstvy, které já přidám do toho mapového projektu, se mi budou transformovat do systému JTSK, protože tyto vrstvy převezmou ten první souřadnicový systém, který byl načten. Je to vidět i tady podle těch souřadnic. Já když teďka načtu ta data tadyhle toho rastru, tak si je přidám a jako první mi vyskočí informace o tom, že ten rastr nemá sestaven pyramidy. Co jsou pyramidy, to jste se dozvěděli na přednáškách, tak to já nebudu suplovat. Nicméně kliknu na to, že chci ty pyramidy vytvořit, abych si ten rastr rychleji zobrazoval. A tady mi hlásí tu chybovou hlášku, že přidávaný datový dataset nemá žádnou spatial reference, o čemž víme, takže klikneme na OK a jsme s tím srozuměni. Když se podívám na ta data Plzeňského kraje, tak vím, že ty souřadnice se pohybují prostě v minus milion na obě souřadnice, samozřejmě v řádu milionů, řekněme. Nicméně já, když se přiblížím tady přes pravé tlačítko nad vrstvou PLZ GEOL na Zoom to Layer, tak si můžete všimnout, že já tady mám vlastně souřadnici 0,0 a jde mi matematicky plus doprava a nahoru. Tím pádem, já když bych si chtěl zobrazit oba dva nebo prvky z obou dvou vrstev najednou, tak je budu mít hrozně daleko od sebe, vůbec je neuvidím. Nicméně my použijeme právě to, co jsem teďka použil, to znamená přibližování na vrstvu k tomu, abychom se přesouvali od jedné vrstvy k druhé, protože my chceme učit v rámci té georeference co? My chceme tomuto rastru přiřadit odpovídající souřadnice v JTSK, aby se mi ten rastr zobrazoval v tom daném souřadnicovém systému. A k tomu právě použijeme nástroj, který si musíme nejdřív zapnout, protože ho tady zapnutý nemáme. A v záložce Customize, Toolbars si najdu georeferencing jako sadu nástrojů. Tak, a tato sada nástrojů funguje pro rastr. Když bychom chtěli to samé dělat pro vektorová data, tak ta sada nástrojů se jmenuje
Spatial Adjustment. To my si ukazovat nebudeme, ale je to de facto to samé, jako budeme používat teď. V rámci toho nastavení pro tu georeferenci si tady odškrtnu Auto Adjust. Je to z toho důvodu, aby se mi ten obrázek netransformoval, jak tam budu přidávat ty identické body, takzvaně on the fly, ono by se mi to potom přikrývalo a nebylo by úplně jasné, co s čím sjednocuji. Mám tady zaplé přichytávání na body nepotřebuju, ale nechám si přichytávání na koncové body a mezilehlé body těch linií, které definují polygony, či jednotlivé prvky těch polygonů. Dobře, jak na to? Ještě, když se tady podívám na typy transformací, tak mám tady nějaký výběr. Zatím je šedý, protože já nemám definovanou žádnou dvojici vztažných bodů, ještě jsem nic neprovedl. Nicméně my budeme používat takzvanou afinní transformaci, která pro své striktní vymezení nebo definování těch transformačních vztahů potřebuje tři kontrolní body, jak je tady napsáno. Alespoň tři, řekněme. Když jich budeme mít více, tak si potom ukážeme, že dochází k výpočtu nějaké statistiky, která mi řekne v uvozovkách, jak přesně jsem si definoval ty body na tom zdrojovém rastru. Nicméně já chci nejdřív definovat dvojici těch, nebo respektive tři dvojice těch vztažných bodů, a to zvládnu tady pomocí toho tlačítka Add Control Points. Začnu vždycky na výchozím rastru a pak se budu přesouvat na cílový dataset, ten polygon, polygonový datový set kraje polygony. Takže přidám si první dvojici bodů. Já si tady přiblížím tady na ten výčnělek a řeknu si, že první dvojice bodů bude definována tady přes ten vrchol. Takže tady kliknu první bod, který já budu hledat právě na té vrstvě kraje polygonu. Klikám takhle doprostřed té červené čáry, protože ten okraj má nějakou tloušťku, tak řekněme, že ten bod, ke kterému se budu vztahovat v rámci toho zdrojového rasu, ten rastru bude takhle cirka uprostřed. Nicméně teď se potřebuju dostat s myšítkem na tu vrstvu kraje polygony, tak to udělám tak, že si označím vrstvu kraje polygony a dám zoom to layer. A zase přiblížím se tadyhle tam, kde já potřebuju být. Tak. Řekněme, že jsem si označil bod, který odpovídá tomuto bodu, takže kliknu. Určitě jste si všimli, že v rámci zdrojového bodu, který jsem si určil, je označen zeleně, cílový je označen červeně. Tak když chci definovat další dvojici, zase se musím přiblížit k tomu rastru, a když definuju nějakou tu transformaci, tak je dobré vybírat body, které nejsou kolineární, to znamená, že vybrat body, které leží plus minus přímce, není pro tu transformaci úplně vhodné. Takže já si určím třeba tady bod na tomto výčnělku. Tak. A řeknu, že tady budu hledat odpovídající vzor, nebo spíš obraz na té druhé straně. To znamená, že jde o tento bod, tento vrchol. Tak mám druhou dvojici bodů. A teďka definuji třetí dvojici bodů a to určím třeba tadyhle. Tadyhle na tom píčnělku. Víme, že tady bude ten třetí bod. Ten já najdu. Tady. Tak. A mám definované tři dvojice bodů, které by mi stačily pro tu moji transformaci. Tady se můžu podívat přes ikonku View Link Table na souřadnice těch bodů. No, tady je krásně vidět, že jsou zdrojové souřadnice XY a potom souřadnice v mapě XY. Tady reziduál je
zatím nevypočtený, protože já jsem tu transformaci ještě neprovedl. Já zatím definuju jenom vztažné body. A když bych se chtěl tady podívat na tu transformaci, tak tady jsou nějaké, které se mi nabízejí. Stále nechám tu afinní. A když jsem si teďka zvolil, tak samozřejmě ty rezidua jsou teďka nulová, protože jsem si tam tak překlik, ale ještě nemám spojený ten obraz rastru do toho souřadnicového systému. Já totiž můžu definovat ještě jeden bod, abych vám ukázal, jak funguje ta statistika. A teďka jsem si vlastně, jak jsem si překliknul, tak už se mi ten jsem vlastně de facto zaškrt tady auto adjust tím, že jsem zvolil tu transformaci. A tady pro ty tři body, tady rezidua jsou nulová, protože pro tři dvojice odpovídajících si bodů najdu ty tři správné dvojice bodů. Já si jenom tady upravím vizualizaci té vrstvy, aby byl ten raster vidět. Tady řeknu ta modrá třeba. Tak. A můžu si prohlédnout, jak přesně jsem ty hranice definoval. Je vidět, že tady mám nějaký rozdíl. Ten rozdíl tam bude vždycky, protože ta vektorová data mají nějakou přesnost, ta rastrová data mají taky nějakou přesnost, respektive měřítko. Nicméně, když bych já chtěl nějakým způsobem napravit třeba nějaký rozdíl v těch datech, tak já můžu doplnit další dvojice bodů, třeba. No, tady vidíte, že ty průběhy hranic dokonce jsou trochu jiné, což jako v pořádku jde o to, jak ta data byla sebrána a definována. Nicméně, když si přidám tady čtvrtou dvojici, tady a tady, tak už dostávám tady nějakou statistiku, protože jsem použil více jak tři body definování té afinní transformace. Když se podívám tady na options, tak vidím, že to reziduum je tady označeno modře. Já si ho označím třeba žlutě, aby mi to bylo hezky vidět. Tak. A tadyhle je právě to, jakým způsobem já jsem v uvozovkách nepřesně určil ten vztažný bod mezi tím obrazem a cílem. Jo, to je to, co je tady popsáno jako reziduál. No, můžu se podívat i na ty další dvojice bodů. Třeba tady, jak jsem přesně určil ten bod. Podle toho matematického výpočtu. Jo, zase. Měl jsem určit ten bod tady, ne tady, kde jsem ho určil. To je to, co mi to říká. Nicméně já teďka potřebuji nějakým způsobem říct tomu souboru, že se jedná o pro mě přijatelnou transformaci nebo georeferenci těch mých zdrojových dat, toho rastru, a mám dvě možnosti. První z nich je Update Georeferencing. Tuhle tu možnost bych provedl v momentě, když bych chtěl zachovat ten raster jako takový, který je zdrojový, jeho název, rozlišení a tak dále. A chtěl bych tu informaci o té mé použité transformaci a georeferenci uložit jako dodatečný soubor k té dané vrstvě. Já to udělám až za chvíli. Já vám tady ukážu nejdřív Rectify, což je verze, kdy já ten můj raster uložím jako. Uložím ho jako, a když se podívám na oporu, jasně, cell size, dobře, necháme to takhle. Nicméně ho použiju s názvem georef. Tak, tohle nechám, zkusíme to takhle. Tak, uložím raster a podívám se na data, která budu mít za chvilku vygenerována. Tak, paráda. A v ArcCatalogu, když si tady udělám refresh, tak zjistím, že mám k dispozici další raster s tím jménem, který jsem použil.
A když si vezmu vlastnosti tohoto georeferencovaného rastru, tak tady už budu mít souřadnicový systém převátí snort, což je ten, který já jsem mu definoval, že je ten cílový. Když se podívám na ten zdrojový raster, tak stále je tady spatial reference undefined. Jo, ta transformace jako taková je definovaná v rámci toho mého mapového projektu a já bych ji chtěl připojit k těm datům, které já mám k dispozici v mé adresářové struktuře. Tady je ten georef, včetně definovaného souřadnicového systému. A tadyhle vidím, že mám ten raster strojový plus ty pyramidy vytvořené. A já bych chtěl k tomuto rastru přidat i ten soubor, který definuje tu transformaci pro ten daný raster. A tady kliknu na Update Georeferencing. A tím pádem se mi vytvoří tento soubor, který mi definuje tu geoprostorovou referenci. Já se do toho můžu podívat, je to soubor XML, přes poznámkový blok, tadyhle. Tak. A tady je přesně napsáno, že tím souřadnicovým systémem, do kterého se má transformovat ten raster, je převátí snort, je TSK, a tady jsou ty předpisy těch dvojic bodů, které jsme definovali. Což znamená, že já teďka, když odstraním z toho mého mapového projektu ten raster, a pak bych si ho chtěl znovu nahrát, ten původní, jasně, tak já tento georeferencování můžu vypnout už, tak se mi ten raster nahraje tam, kde jsem ho definoval. Takže toliko ke georeferencování, ještě zopakuji, že se jedná o georeferencování rastru, že pro vektory je jiná sada nástrojů než georeferenci, jak jsem říkal. Pojďme se podívat na druhou část cvičení a to je transformace souřadnicových systémů jako takových. Cílem této kapitoly je ukázat, jak transformovat souřadnicové systémy jako takové. Budeme používat dva, VGS84 a SJTSK, respektive nebudeme transformovat souřadnicové systémy, ale budeme transformovat souřadnicové systémy těch konkrétních dat, které my použijeme. Jako první použijeme vrstvu, která se v transformace SS ve zdrojových datech jmenuje Roads SHP. Já když si nahraju tuto vrstvu do ArcMapu, tak bude mi to chvíli trvat, protože je poměrně velká. Tak tady mám k dispozici silniční síť České republiky v nějakém souřadnicovém systému a ten nějaký souřadnicový systém je právě ten VGS84, jak se můžeme za chvíli přesvědčit. Takhle. Když kliknu na záložku zdroj, tak tady vidím, že VGS84, který je převedený do roviny, je ten souřadnicový systém, který je použit. Ono je to taky vidět tady na těch hodnotách, zeměpisná šířka, délka v těchto hodnotách decimal degrees. Tím pádem, jak bylo řečeno předtím, a všechny následující vrstvy, které já nahraju do toho mapového dokumentu, tak se mi budou do toho VGS84 snažit transformovat. Nicméně, já bych chtěl udělat to, že přetransformuju tato data z toho souřadnicového systému VGS84, který je definován tady v tom souboru název vrstvy.pry, jestli si to otevřu v poznámkovém bloku, abych vám to ukázal, tak tady je definován VGS84.
A já bych chtěl tuto vrstvu přetransformovat do souřadnicového systému JTSK, aby ta data jako taková měla ten souřadnicový systém JTSK k sobě navázaný tím tečka per souborem. Použiju k tomu nástroj, který se jmenuje Project, který, když si ho takhle vyhledám, tak ho najdu v toolboxu, který se jmenuje Projections and Transformations. Teď jsem měl teda project jiný, než jsem úplně hledal. Jo, ale to... Tak. Input dataset teda pro mě budou ty silnice, které já tady mám k dispozici. On si automaticky načte zdrojový souřadnicový systém, že z těch dat. Právě proto, že tam ten soubor .pr je. Za chvíli vám ukážu, co by se dělo, nebo jaký nástroj byste použili, když byste ten .pr soubor tam definován neměli. Já se podívám tady do toho. Tak. Výstupní vrstva, tu si nazvu jako routes. Je TSK. Tak radši doplním ještě tečka SHP pro jistotu. A tím mým výstupním systémem bude teda JTSK třeba kýsnout 5.4. Mám ho mezi favorite, takže to je to, co potřebuji. Nicméně, já ještě dodám k té transformaci transformační klíč, aby ta transformace proběhla korektněji a s menší chybou. Nepoužiji tento, který tady je, ale použiji jiný. Tady z té rolovací nabídky použiji ten, který má označení JTSK QVGS 84 podtržítko 1. Tak, teď mi to zahlásí, že mám dva transformační klíče, tak já kliknu na ten první a tady dám křížek. Budu mít k dispozici ten správný, který korektně nebo nejkorektněji transformuje ta data z jednoho souřadnicového systému do druhého. Tak, kliknu na OK a teďka mi to bude poměrně nějakou delší dobu trvat, protože těch záznamů je celá řada. Tak, já si překliknu tadyhle do druhého mapového dokumentu. Tady nastavím těm vrstvám, aby měli předem definovaný souřadnicový systém a ten souřadnicový systém si nastavím na JTSK křiváky snort. Potvrdí svoji volbu. Já v tomto mapovém dokumentu budu chtít potom zobrazit, až se mi dopočte ta transformace v tomto mapovém okně. Super chvilku trvat. Tak se podívám na ta data, abych porovnal jejich vzhled před transformací, respektive ta data zobrazená ve VGS 84 a ta data transformovaná do JTSK. Ta data jako taková budou stále stejná, ale budou mít právě jiný ten PR soubor. A já se tady dostávám k tomu, co jsem naťukl. Když já bych k dispozici u těch dat neměl ten PR soubor, ten, který mi definuje, v jakém souřadnicovém systému ta data jsou, tak bych použil nástroj, co se jmenuje Define Projection. Třeba bych věděl o tom, že ta data jsou v nějakém souřadnicovém systému, ale ten parallel soubor by k těm datům nebyl přiřazen. Tak tady stačí definovat samozřejmě tu vrstvu, ke které se má ten souřadnicový systém navázat a pak definovat ten samotný souřadnicový systém. Spustit nástroj a pak se vygeneruje ten parallel soubor pro tu danou vrstvu. Tady to vypadá, že už jsme doběhli. Ne tak úplně. A zkusíme si přidat data, jestli už jsou k dispozici. Tady jsem v jiném adresáři, transformace. Tak, tam tady je routes JTSK, tak zkusíme přidat. Tak, ano. Tak,
Transformace proběhla, ono mi se to načte, bude to chvíli trvat. A možná mi pomůžu tím, že se to zavřu. Tak a vidíme ta stejná data, která předtím vypadala takto. Samozřejmě na barvu nehleďte. Zobrazená VTSK. A to vypadají ta data tímto způsobem. Já, když bych si chtěl přidat do tohoto mapového dokumentu, který je VTSK, nějakou webovou mapovou službu, můžu si tady přidat nějakou basemap z ArcGIS serveru, tak řekněme, třeba topografickou mapu bych si přidal. Tak vězte, že by mě teďka mělo vyskočit okýnko s tím, že ta zdrojová webová mapová služba je v jiném souřadnicovém systému než ten můj mapový dokument. A už ne. Dobře. Protože já už jsem kdysi dávno pravděpodobně definoval transformace. Tak počkám chvíli, než se mi vykreslí ta data. Tak můžu to udělat takto. Vlastně, asi mi tady dobrého nedobě. Nevadí. Zkusím tady ten mapový dokument zavřít. Jasně. Tak. Počkám, než se mi zobrazí všechny ty prvky, protože já nemůžu z nějakého důvodu tu vrstvu dát, že se mi nezobrazuje. Nicméně, vězte tomu, že jak jsem definoval ten transformační klíč, nebo respektive, jo, ten transformační klíč pro tu transformaci, tak platí obousměrně. Když už jsem ho jednou definoval, v rámci toho mého mapového dokumentu, tak platí i na všechna ta další data, která já budu, která já budu dodávat. Tady právě už se mi předkreslila ta webová mapová služba, nicméně mi to říká, že zdrojový souřadnicový systém té webové mapové služby, co jsem si přidal tu topografickou mapu, takže je ten 4326 a já si tady definuji znovu ten klíč pro tu transformaci, abych dostal korektní transformaci mezi těmi souřadnicovými systémy. Jedám close a jsem to začal znovu překreslovat. Dobře. Když bych chtěl zase naopak transformovat z JTSK do EGS84, tak bych použil naprosto stejný postup. Přidám si tady vrstvu JTSK, což by měl být katastrální území polygon. Tak. A to mám tady katastrální území Plzeň a to chci transformovat do VGS84. Já se ještě jednou podívám, zda ten zdroj jako takový má opravdu ve svém paralel souboru informace o tom, že je VTSK 84 definován. Je tomu tak, takže já zase použiju ten nástroj Project. A pro tu vrstvu katastrálního území, teď už to bude probíhat poměrně rychleji, pověřím tomu. Tak, se mi tady transformovalo. Tak zvolím tu vrstvu katastrální území polygon, on si načte z prvého souboru a souřadnicový systém zdrojových dat. Jako výstup zvolím katastrální území, tak z toho polygon napíšu RGS84 a výstup bude tady RGS84. Tak a zase definuji ten transformační klíč, respektive už
shooter definovat. Nemusím, protože jsem ho v tom předchozím dialogu definoval pro tu webovou službu, už si to pamatuju. Takže OK. Tady už by to mělo proběhnout mnohem rychleji než u těch silnic. Nicméně ten transformovaná datová sada se mi znovu objeví v tom mém mapovém dokumentu, který je PTSK a transformuje se takzvaně on the fly, tak, aby vypadal stejně jako, nebo ta data byla prostě odpovídající v tom daném souřadnicovém systému. Takže jde o stejně zobrazená data, PTSK, ale když se podívám na souřadnicový systém té transformované vrstvy, tak tady najdu, že to je to VGS84.